Třetí zápas v přípravě, třetí výhra, jak to hodnotíte? Tak v tuhle chvíli samozřejmě to jsme rádi, že jsme vyhráli s těžkým soupeřem, s kvalitním soupeřem. My jsme do toho utkání šli zase s tím, že vystřídáme dvě jedenáctky. To utkání nám splnilo účel, jsme rádi, že hráči k tomu přistoupili a obě dvě jedenáctky na 100%. Myslím, že jsme viděli hlavně v první půli krásné akce, ve druhé půli taky. Jsme rádi, že se nikomu nic nestalo. Samozřejmě to nepřeceňujeme a budeme pracovat dál. Podepsalo se nějak na zápase to kondiční soustředění v Nymburce? Já myslím, že ne, že bylo vidět na hráčích, že mají chuť a že to bylo v pořádku, co se týče přístupu a co se týče kondice, pohybu a tak dále. Takže myslím si, že ještě jsou před náma nějaké, co se týče kondice, nějaké tréninky, takže takhle. Jak zatím hodnotíte dosavadní průběh zimní přípravy? To, co jsme si naplánovali, to zatím plníme. Většina hráčů jsou zdravotně v pořádku, kromě Romery a kromě Mingazova, takže zatím kladně.